Pozor, za chvíli si pro tebe přijde Fantomas. Pozor, za chvíli si pro tebe přijde Fantomas. Myslel jsi, že se mi můžeš beztrestně vysmívat. V reportáži, kterou jsi jen vymyslel, si měl tu drzost vylíčit mě jako pitomce. Pomatence, smutného blázna. A já jsem přece povahy veselé. Když náhodou zabijím, tak vždycky s milým úsměvem. Prý chci vyvraždit lidstvo. No dovol. Nemám náladu na tvé vtipkování. Zesměšnil si mě před veřejností. Tentokrát si to vážně přehnal. Ale dokázal jsi mi, že dneska se velký muž neobejde bez tisku. Chci tě kompromitovat před celou naší veřejností. Ti, co máš rád, tě zavrhnou. Já z tebe udělám krvavou příšeru.